Chceš mít Maky nebo Vendu v kapsičce? Tak si objednej nový tričko, který je už nově dostupný na našem e-shopu. Dostupná je jak Maky v kapse, tak i Venda v kapse. Odkaz máš v popisku videjka, nebo jednoduše www.vendalieshop.cz. Užij si videjko. Ahoj, já jsem Maky a vítám se u další Robloxu s Vendou. Čuc. A máme tady po hodně dlouhý době Tycoon a zrovna pro dva a je to Shopping Tycoon. Jo. Kdy si budeme vytvářet každý svůj obchod, který vlastně vypadá úplně totožně. Já si spíš myslím, že ono to bude něco jako dohromady, no. A nebo každý jinak. Protože tady na to koukám, třeba tady mám, já tady mám Army Shop. Jo, já tady mám něco jiného. Ty máš... Glasses no. Shop. Dobře, jo. Tak každý si dělá jakoby možná... Polovinu obchoďáku. Jo. Což je jako dobrý, že nemám jakoby všichni to stejný, chápeme se. No, díky bohu. My jsme si tady na začátek dali jenom postavit toho sekuritáka, aby nám tady něco jako vydělával. V podstatě, už tady mám světlo. Světlo, který je na jednu místnostku, které je takový divný, nebo ne divný, ale takový nepříjemný pro vás, že musíte chodit za něj. No to je ono. Jo, ty máš totiž manažera a já mám sekuritáka. Už máš něco lepšího? Díky tobě, no to samý, jeden to šéfuje, druhý tomu to chrání. No? Možná, jestli ty nebudeš mít ty zbraně potom, no uvidíme, těžko říct. To by bylo hustý. No, ok, já mám první obchod, ty máš taky, víš? Já mám taky další. Vevnitř si kup toho týpka, ten ti bude vydělávat víc dva peněz. Dva tady mám. Dva? Dva, ty máš nějaký jak vojáka, ty pomalu. Protože já mám Army Shop, ty máš obchod s Brailem a Prey. S brýlema, to celkem sedí, ne? Celkem já tebe, jo, no. To celkem sedí. Já teďka nic nemám. Snad nám to bude vydělávat dostatečně, aby jsme furt nemuseli chodit sem tam. Hele, jako, chápám se, jako čekat. Ty tam ale fakt máš dva? Proč tam máš dva? Já tam mám jednoho. Ježišmarja, tak prostě tady na ty brýle potřebuješ dva, no. To jeden, je... co ti pomůže vybrat si brýle a druhý, kdo ti směří oči. Počkej, by bylo dobrý, kdybychom si potom ty brýle mohli dát na sebe. Při buy glasses, ty fakt můžeš možná koupit ty brýle. Jo, ale na co teďka nemám prostě, jo. To bylo cool, ale. Já tady možná můžu koupit jakože gun showcase, takže možná budu moct si tady mít právě já ty zbraně. Dvoje brýle, lidi, který byste si vybrali, já bych si vybrala ty horní, protože ty jsem si teďka nedávno objednávala, já, nebo nedávno. Já spíš ty dole. Na začátku roku, jenže já jsem si tam dala blbý brýle, pak jsem si, nebo sklíčka a pak jsem si je nechávala znova měřit, takže bohužel mám tyhle ty, který jsou dost podobný právě těm spodním, což jako jsou dobrý. Jinak koukej, já tady mám to, pes pušku, ale nemůžu si ji sebrat taky, to je jenom jako, to je prostě že ukázka. Jenom výstavní, no. No, to je škoda, ale. Co? Taková ta úplně nejvíc jako... Velká? Ne. Nejlepší puška, tyjo, nebo zbraň, která tady je. Dobře. Já mám 45 coinů. Jinak už můžem kupovat volsy, koukám. Ale to zatím kupovat nebudu, to je úplně zbytečný. To ti nevydělává peníze, viď? No přesně. Chápu tě. já koupím headshop. To je jako důležitější. Zase glasses. Aha, jo, tady máme dokonce i brýle, vypadá to jak na lyže a jak kdybych měla, nevím, super schopnost, teďka jsme koukali, nebo já jsem se respektive koukala na X-meny, tak dost mi to připomíná tyhle ty horní brýle, jak to má ten týpek, nevím, jak se jmenuje. Kyklop. Jo, no, jak nemůže jako koukat bez těch brýlí, chápáme se, že má ten laser. Tak tohle je dost podobný, ještě jak tam jsou takhle vyznačený ty oči. Jo. Jinak já už jsem si koupil další obchod celý. Další obchod, takhle jo, jasný, ty chceš být prostě dál než já, co? Rychlejší. Ty si kup tamhle, to je nejlevnější. To já teďka právě čuměl, jakože kde jsi to kupoval. Máš hair salon a vevnitř už můžeš, ne? Mám peníze. Aha, nemáš. Jde za 500, koukám. Dobře. Jo, já mám dvě, skoro tři. To si asi jako chvilku počkám, než vůbec se mi tam něco udělá. No, já asi, počkej, já vím, že co, ty jsi skupovala všechny ty věci. Jo, já jsem skoro... si skupovala to vevnitř, no. No, tak to já jsem neskoupil, tak já to koupím teďko, aspoň aby se neřeklo. Aby se neřeklo, to bylo dobře. Pojď sem. Hned, no vidíš, už mám 5 kilčo. Jo, já taky mám 5 kilčo. 700, teda. No, koukaj, na ty, vidíš to? Říkáš, že se fakt nemůžeš equipnout. Můžu! Já mám dvě za sebe. To je divný. Trošku mi to jako nesedí na ty vlasy, jo. Okay, já jich mám, je.
No máš všechny. Oh, tohle asi nejhezčí. Jo, to jo, no. Ale já chci taky. Asi už jich mám hodně. Ne, mami. To je divný. Vendovi celkem sedí mě, ne? Jako ty asi... oči, já ti tam peču mě, ty že... Ty oči, ano. Jak kdybys byla posedlý démonem. Ne, že bych byla většinou vždycky Venda. Mě to jakoby fotí, když spím. Já mám vždycky pootevřený oči, jo. A vidíte, takhle jenom to bilmo. Tak to ano, tak jo. Možná trošku vypadám jak démon občas. Velmi rád takhle fotím. Posedla. Okej, okay, já teda skoupím teda všechny ty věci vzadu. Jinak já mám vzadu headshop. Právě jako headshop. S nějakýma... Tam se určitě půjdu podívat, jinak headkama. Celkem to je jako už drahé. Celkem jo. Jdem se podívat na Vendu. Jo, já to taky ještě bude skupovat. Tady, jo, ty, oho. Za aha, já mám za 1500. Jo, za 1500, ano. Jsi až srandu, ne? Fakt, hlavně, že jsem na začátku říkala, doufám, že to bude dobře vydělávat, aby jsme na to všechno měli. Ale jako zatím to vypadá v pohodě, není to nějaký extra hrozný, protože si vím, ty už máš taky 1500. No, jasný. Spíš maky, teďko ti řeknu. Jestli spíš není lepší si koupit další ten... obchod. No, ty máš anime shop? Anime shop, no ale já si nic nekoupím, že jo, protože 2000. A jasně, ale tak ty 2000 už nebude pro tebe tak velký, jak to říct, nebude to pro tebe tak těžký, protože si 1500 teďko měla, úplně v pohodě, takže si koupíš tohleto a bude ti to vydělávat ještě víc. Ne, ne, já jsem dement, já jsem stoupnul na ty volsy. Ale to bylo jenom 200 pade. Jasně, ale i tak. Oh, Maki, jak jsem dal vols, tak pod za mnou. No. Mně se něco odemklo. To vzadu? Jo, jo, jo. Ale já už to mám taky. Cože? No. Aha, tady vidíš, sweet morph, takže můžu mít na sobě nějaký jako, jak to říct, oblek? Asi, možná. Možná, uvidíme. Hele, já mám taky teda, kupuju další obchůdek. No, já šetřím na ty 2000, aby jsme jako měli tu pracovnici nebo pracovníka. Jo. Takže nevím, kdo tam bude stát. A víš, co já mám na... za obchod? Povídej. Já mám obchod s nábytkem. Dobře. Fakt, že jo, jako, že už mám dva táci. Jak to jako děláš, že máš takhle mám peněz najednou? Mám to, a ono ti to tam i napíše, tak mám týpka. Napíše i kolik dává za sekundu. Jo, jo, jo. A to bylo celkem dost, teda pokud jsem to viděla dobře. Kolik jsi tam měla? Já tam mám 125 jo, jo. za 3 sekundy. Taky jsem to měla. Já mám takovýho týpka, který má prostě kravatu. No, okej. Okay. Já bych asi tady pořídila ještě teda ten za tu tisícovku, to není až tak drahý. Ne, to je za 10. To je za 10, no. Jo, tak to už jsem slepá. To už jsem slepá, ale tím pádem pořídím tady za 1500 tohleto vevnitř. Tenhle ten počkej. Krásný salon. A stane se něco? Klikám všude možně a nic se neděje ne, zatím. Ne, tady mám ještě něco. Herst... Asi bych řekla, jo, že tohle to ti bude dávat. Jo, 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 určitě. Ale co myslíte, dá se to nějak jako dát pryč ty vlasy? Nebo ne vlasy. Ta helma? Maximálně, když dáš reset, charakter. No jasný, ale já nechci, co kdyby se mi to jako celý dalo dopryč? No, tak jako ty helmy ano, ale tak můžeš si aspoň potom to zkoušet upravovat dál, no. No jasný. Zkus to schválně. Her, salon. Nemáš to ještě peníze, co? To je škoda. Ne. Já si přemýšlím, co bych ještě taky upgradenul, no. Já si to rovnou teďka koupím. Dobře. Teda, abychom si teda jako nahodili ten jiný hairstyle, který snad za to bude stát. Jo, ne, je to úplně takový ty klasický, ano. Tak to si dál to opravdu nebudu. Jinak ještě tady je ještě něco. Ale na to už taky zase opět nemám, že jo? No. Takže asi tady skoupíme tohleto. Možná ty upgrade walls, ty bych možná... Hele. Tripods, za 3000 můžeš koupit nějaký stromek. Ale já taky kaj upgradenu tohle. Čemu mi bude stromek? A vypadá to maky, že bude mít ještě druhý patro. Já chci oblečení. Nechci mi říkat, já jsem teďko přišel teda k obchodu. Václave, co tu děláš? Dobře. Jsem sexy sekuriťačka. To asi jako nepotkáte jako takhle v obchodech, že to jako teda ženskou, ne, no. Ale nevadí. Sorry, udělal jsem si fotku, protože s těma tvýma očima, jak tam máš to bilmo. No. Já si nechápu, vypadá to prostě divně. Ještě tady pak mám další, ale to už stojí 10. Jo, já už mám skoro 10 000 právě. Koukni na to. Dobře, já moc jako ne to no, ne, jako nešetřím no. Já teďko šetřím jak
no nechci víc, prostě jak hovado, prostě chápem se, takže za desítku já si koupím teda ten další obchod a to bude obchod no. S kytkama. Takže budu mít kytičky. Jsou strašně divně položený ty, ty obchodáky, nebo ne obchodáky, ty obchody? Ty obchody jsou strašně divně položený, že prostě každej vedle sebe je úplně něco jinýho, který jo, no. Byste ani nedali jako k sobě. Třeba Army Shop, ten bych nedal vůbec na začátek. No. To je prostě, jak si říkám, jako co, proč? A jinak pro info, za 3 sekundy tady budu stávat plus 250. Dobře, šetřím na těch 10 tisíc, jako šetřím na těch 10 tisíc. Venda by tady mohl zatím skupovat takhle jako jiný věci, že jo? No, teďka jako... už je Venda jako víc napřed než já. No. Takže by si mohl jako dokoupit ty obchůdky vevnitř. Nejdřív ještě koupím toho týpka za 12 tisíc, 12,5 tisíce, jo? Oh. To je za, na těch 250, víš? To je tak hodně. Teda jako Maki nechci nic říkat, ale nepřijde vypadáš ti... divně. No, nepřijde ti, že jako mi chybějí boty? Ježíš, a jo, ty chodíš bosa. Ale musí se nechat, že ti to hezky sedí jakoby na tu postavu. No to jo, ale jako ty boty tam jako chybějí, to si budeme. No jako jo, to je pravda, ale je to fakt dobrý. Nebo vypadá to takhle dobře. Vypadá to fajn, jenom by to chtělo možná nějakou tu jinou čepici nebo něco, no. Jinak já už teda kupuju toho. Já teďka za chvilku už taky, chybí mi jako cca... Malinko. 2000 řekněme, tak už to taky budu kupovat. Ani nevím, co jsem tam měla za ten obchod, tak se na to pak kouknem, protože nějak jsem fakt nekoukala. Dobře. Stala se, no. Já si pomalu, ale jestli teda začnu skupovat ty věci vevnitř, aby se teda neřeklo. To by bylo celkem dobrým. A uvidíme, co tam teda na nás bude očekávat. Tam jako třeba vzadu, tam mám teda ten headshop, tak aby jsme teda měli nějaký věci. No jasný. Jo. Ale já to jdu tak koupit. Za 2,5 tisíce potom, no. Jo, aha, to máme jakoby hairstyle u psů. Chápem co? Se. To máš jako ty obchod? Jo. Dobře. Já mám prostě sakraxi na kadeřnictví pro psy. Jo, takhle. Dobře, tak to by mi vůbec nenapadlo tohleto. Jo. To ani jakoby moc asi není častý, bych řekla, i v obchodech nebo tak, to většinou je takový malý obchudek, nevím, někde na ulici třeba nebo tak. No většinou to bývá třeba něco soukromý, ono. No jasný, takže to asi jen tak jakoby nepotkáte. Jinak já už tady mám ty hetky, ale jsou to teda takový ty dominusové, takový ty, no nevím, to byste podle mě líbit takový nebude. Takový nic moc, jo. No to byste líbit nebude, hlavně já mám větší hlavu než to, jo, takže to je taky vtipný. Dobře. Já si to asi resetnu ten charakter, protože vypadám fakt divně. Já asi pak taky, ale neřík tady skoupím tyhle ty jakoby věci a tak. Jo, já si vezmu na sebe ten oblek a budu mít takhle prostě jenom tak můj ksicht. Tak já si taky resetnu. Okej. Okay. Právě jsem se rozložila, jo? Je to normální, ne? No to nevím zrovna, ale dobře. Ale proč jsem se spawnula u tebe? To nevím. Tak buď ráda za to, ne? No ne, já jsem se chtěla spavnout u sebe. Ne. Protože snad já jsem sekuriťák, ne? Makanda sekuriťačka. Ano, sekuriťáčka. Já tady teda kupuju nějaký, joha. Co máš v tom anime shopu vůbec? No zatím jsem koupila jenom pult, jo, ono to stojí celkem dost, ještě pětku. Ta počkej chvíli, tam zůstaň, dojdu si pro peníze a koupím zbytek. Jo, koukám, ta figurka tam zůstá. Ta vypadá dobře, ale sedm, no, koupíme asi, pokud tam bude ještě jedna věc, tak na to už nebudu mít, tak je aspoň to něco. Je to za pět. Oh. Knížky. Jo, a pak za šest, Jo, nějaký plagáty. Jo. To Maki chce hned, prostě, viď? Rozhodně. Zbytečný. Hele, já koupím finální upgrade na volsy za 10 tisíc. Já tak na to nemám. Ty krás, fakt druhý patro bude mít. To je jako fakt, no tak to asi nestihnem. Já si myslím, že tohle absolutně nestihnem. Že asi bych dokoupila ven do tady nějak tyhle ty serepetičky a tak. Aha. A řekla bych, že to budeme mít i na další díl. No jako asi jo. Hele, to se ti možná, pojď nám Vendo říct, koho tady znáš. Počkej, už tam běžím. Pokud to je reálný. Už tam běžím, jo, je to reálný. Fuha, no to je jako hodně jako, jo, já neznám znám nikoho. Asi všechno, no. Já nikoho.
Asi všechno, no. To dole to je jedno anime, to nad tím je další anime, o to je pořádkách, no. Jo, tak. Jo, takže ty první dvě jsou asi nejznámější, bych řekl. No, to je jedno. Já koukám na anime, sorry, já to neznám. Maki je, jak to říct, nezaučená v tomto žánru. Ne. Já nevím, mě se to moc... Ne, že nelíbí, to nechci říct, ale ty příběhy se mi nelíbí. Třeba líbí se mi jako romantický příběhy, jo. Romančárny. Jako romantický seriály a takhle, tak tohle fakt ne. Jinak, Maki, pojď mi prosím tě přijít sem. A pojď mi říct, jak se ti líbí můj gaučík z televizí. Gaučík z televizí. Vítej na našem castingu. Cože, počkej, co to je za obchod? Ne, normální furniture shop, jako se má s věcma nějaký, ale vítej na našem castingu. Dobře. Ne, nic lidi, nic. Já si myslím, že jste to určitě nepochopili a nebudeme to dál rozmazávat. Já si tam dám ještě světlo, ale jinak to mám tady jako fakt, ne, to nej, aha, dobře, tak to je jenom cedule. Aha, koupil, já bych chtěla, ty vole, 17 000, tak na to fakt jako nemám. Já koupím tady tenhle nějaký strom teda, ať to tady mám jako hezký i na té chodbě, ať to není jenom šedivý. Šedivý, nějaký shooter, nevím co. No, jasně. A já teda zkusím našetřit, aha, tak já kupuju taky upgrade těch walsů. Jo. Jsme měli na druhý patro, jinak zbytek vidím, že máme asi podobně koupené, nekupuj to. Máme to asi dost podobně, takhle koupený bych řekla. Jo. Ne, koupím ještě ty světla. Tak to máme jako úplný, jo. Já nemám ale peníze, počkej. Já taky ne, jako. Prostě ještě 3 000, koupím ještě ty světla. Asi bychom to ukončili, protože máme tady oba dva jakoby danej ten obchod s tím panáčkem, ten poslední, ten, co stojí strašně moc draho, a víc kupovat nebudem. Jako kam ice cream shop za 20 000. Mně přijde jako, že ty peníze nejdou zas tak rychle. Nejdou právě. Strašně pomalu. Tak jo, krásně se nám to tady rozsvítilo, sice nemáme střechu nebo patro další, chápeme se nad sebou, strop, ale světla už tady svítějí, i když nevím kde. No nevadí. Vlastně oni svítí ty obchody. Takhle já si stoupnu k Vendovi. Vendo, můžeš si udělat krásnou fotečku, kdy prostě já jsem podřadný sekuriťák a... Ale lepší byla fotka, jak jsi tam měla na sobě, prosím tu helmu, dobře. A prostě měla jsi ty oči, no. Dobře. Já to dneska ukončím. Asi bych čekala, že bude i další díl z toho, protože toho máme tady ještě hromadu a chceme to s Vendou vidět, co budeme mít dál, takže asi tak. Mějte se krásně a uvidíme se u dalšího videa, takže čus. Čus.